Dalšího, koho jsem si pozval, je Petr. Petře, představil by se s nám krátce. Ahoj, jmenuji se Petr Sukeník, jsem IT guru pro Moravskoslezský, Olomoucký a Zlínský kraj. Řekni nám prosím, jaká je tvoje specializace, nebo co se nejčastěji zaměřuješ? Mou specializací je hardware a starost o infrastrukturu škol. Chtěl jsem se tě zeptat, kolik vládneš za měsíc konzultací a jak probíhají, jestli jsou prezenční, jestli jsou online. Řekl bys nám k tomu něco blíž? Většinou je to 4 a více konzultací, nejčastější a nejlépe osobně. V rozsahu každé té konzultace 8 hodin s tím, že v rámci té konzultace řešíme některé věci, které byly zjištěny. Pomáhám té škole i potom do budoucna. V nějakém časovém horizontu můžeme s tou školou udělat konzultaci další podle potřeby školy nebo toho řešení, které v tu chvíli je potřeba. Ta konzultace může být opakovaná a je to z toho důvodu, aby jsme mohli vést s tou školou nějaký koncept konkrétního řešení a mohli se k němu vracet. Přesně tak.